Tak můj pohled dnešnímu zápasu si myslím, že rozhodl hlavně první poločas, kdy jsme dali 3 góly a dokázali jsme ten zápas vyhrát a o tom potom ten zápas celý byl, takže za první poločas myslím, že rozhodlo hlavně to, že kluci byli agresivní, byli důrazní, byli běhaví, byli odhodlaní v tom zápase zvítězit a odměnou jim bylo všechny ty góly, které byly. Já myslím, že všechny 3 byly hezké a ten, kdo tu dneska byl, tak se tím fotbalem za první poločas musel bavit, protože opravdu kluci válčili a bojovali až do konce a hlavně proto, aby jsme se zpátky dostali do hry. Kdybych se měl vrátit k zápasu v Kozlovicích, protože jsme se o tom nebavili, tak jak už jsem řekl, tak cítím pořád stejně s dostupem času. I když jsem to viděl, ty různé akce a věci v tom utkání, tak si myslím opravdu, že fakt lepší tým prohrál a za první poločas jsme si zasloužili z toho, co jsme si vypracovali, dát nějaký gól a my jsme to bohužel nedali a potom ten zápas byl tak, jak byl. A v začátku druhého poločasu jsme dostali, bych řekl, takový jednoduchý gól ze špatného postavení a potom se necháme úplně nesmyslně, nedisciplinovaně vyloučit a to bylo tak bych řekl, takový znovu v tom utkání. I když kluci samozřejmě byli v tom zápase i v 10 lepší, ale přesto už se jim nepodařilo s tím zápasem nic udělat, protože soupeř dobře zalezl a už tam bylo těžké se dostávat. Takže byl to další zápas, který byl důležitý a my jsme ho nezvládli, bohužel pro nás, ale už to skončilo, takže on to skončilo a dneska jsme měli dalšího silného soupeře a naštěstí ten zápas dneska vyšel. Ano, Opava B, nepříjemný soupeř, jsou to mladí, talentovaní kluci, kteří by se určitě chtěli zařadit do prvního týmu a nebude to nic jednoduchého, ale jak se musím vrátit k tomu dnešnímu zápasu a celkově, prostě půjdeme si hrát svoji hru a tak jak v dnešním zápase, když jsem to napočítal, všichni hráčů, kteří byli na hřišti nebo na střídce, tak prostě dneska 22 léčníků dostalo místo a vyřel zpátky do hry a já jsem za to rád, takže teď to je tak, že znovu něco hrajeme a já věřím, že jsou všichni toho vědomí a protože jedeme teďka do té Opavy, tak ať to tam dopadne jakkoliv, tak věřím tomu, že ty lidi i fanoušci jsou si toho vědomí, že za 14 dní fakt hrajeme doma poslední utkání v této sezóně a mohli by nás přijít podpořit, protože teď už fakt jde do tuhého, máme 3 týdny do konce, my jsme se dneska dostali opravdu zpátky do hry a s jejich pomocí by to mohlo být snadnější, protože ať už tomu věří nebo ne, tak my je cítíme v zádech, my je vidíme na té tribuně a čím víc jich tam na té tribuně vidíme, tak ty hráči jsou potom, bych řekl, takový víc namotivovaní a do všeho chodí úplně jinak než v jiných zápasech, protože kdekoliv přijdeme, tak ty lidi tam taky jsou, protože na nás se chce každý vždycky ukázat a vyhecovat, takže já věřím tomu, že nejenom my, ale včetně nás a včetně všech, věřím i lidem, že si to nenechají ujít, my půjdeme teďka do Opavy, budeme tam znovu valčit a já věřím tomu, že za 14 dní se důstojně doma rozloučíme a že by nás mohli přijít podpořit, protože fakt se hraje o hodně a já udělám všechno pro to, abych moje kluky připravil na to, že se můžou za 3 týdny zapsat do havířovské historie a jestli to bude nebo ne, tak uvidíme po 30. kole. My se soustředíme na sebe, ale je žádám, jestli by nám mohli přijít pomoct, protože každý, kdo má rád fotbal, tak ví, že jsme se dřeli 27 týdnů a máme před sebou poslední 3, takže tímto je chci pozvat a já věřím tomu, že pokud to dobře dopadne teďka venku, tak máme obrovskou šanci se zapsat do historie havířovského fotbalu. Tak pro diváka to je určitě zajímavé, tak máme před sebou fakt poslední 3 týdny a může postoupit 4 týmy, může jich tam spadnout 5, takže je to moc zajímavé, když se podívám na všechny divize v celé republice, tak myslím, že to Ečko je nejzajímavější v tuhle chvíli, ale já to říkám pořád těm svým hráčům všetně. Prostě svět patří těm, co se neposerou, to tady můžeme si říct na plnou pusu a postoupí ten, který prostě bude mít největší nervy, který to zvládne až do 30. kola a já doufám, že teď už si nemáme co nalhávat, že uděláme všechno pro to, aby jsme to byli my. Pokud to nebude, tak uvidíme, pak to zhodnotíme, ale tak, jak to je, prostě utáhne to ten, který zvládne veškerý tlak na sebe, na svůj tým a jedno s druhým. Takže tak to je. A jak říkám, ze své pozice udělám maximum pro to, aby jsme si tady po
potkali po 30. kole a řekli jsme si, že jsme společnými silami všichni dohromady dokázali něco, bych řekl, neuvěřitelného, protože to je takový zkaz i pro všechny takové ty kritiky, které čekají na naší senzaci, když nám něco nevyjde a pořád mluví o tom, jak město Havířov by si zasloužilo toto a toto a toto a oni by všichni nahoru chtěli jít, ale nikdo by proto nechtěl nic udělat a ono nahoru se jde strašně těžce, ale dolů se jde strašně rychle, takže toto je vzkaz pro všechny, že my děláme maximum pro to, aby se tady něco dokázalo a ten, kdo nám chce pomoct, tak nám pomůže a ten, kdo nám chce, kdo nás chce kritizovat, tak ať kritizuje, protože ta kritika nás posouvá jenom dál.